Přeji pěkný den. Já vás zdravím u dnešních rock metalových novinek za měsíce duben a květen. Dva měsíce utekly a já jsem se docela těšil, až se budu moct udělat nějaký ten pokec o rockový a metalový muzice. A někdy přijdu ty dva měsíce dlouhý, ale ve finále mě vždycky nakonec utečou. Duben a květen byly na novou muziku strašně bohatý a vycházelo té muziky strašně hodně. Snažil jsem se toho stěhoval co nejvíc a nakonec jsem vybral finálovou top 5 za duben a květen 2023. No a já to nebudu nějak extra zdržovat. A na pátém místě se pro mě umístila česká skupina Forgotten Silence a jejich novinka Vimorg Construct. Forgotten Silence nejsou žádný nováčci, existují už spoustu let a mají na kontě si dost desek. A každý jejich album je jinačí, jejich tvorba celkově je strašně různorodá. Dá se to označit jako progresivní metal, progresivní rock. A ta novinka je strašně zajímavá, je tu vlastně jenom pár skladeb. A to pár je opravdu skoro doslova, jsou tu 4 songy. Jsou poměrně dlouhý, ale nakonec ve finále celková stupáž té desky kolem 40 minut je úplně v pohodě. Forgotten Silence nedají úplně k nikomu přirovnat, abych vám třeba řekl, že to je, já nevím, jako Opeth, jako Devin Townsend, jako Dream Theater, pokud se bavíme o progresivním metalu, ale Forgotten Silence je velice osobitý. A já tu vlastně nahrávku doporučuji těm, kteří mají rádi opravdu takovou muziku hodně poslechovou, který se rádi i užijou opravdu v pohodlíčku, v klídku, ale mají rádi, když ta muzika je hodně pestrá. Máte tu prvky vlastně od opravdu progresivního rocku přes melodický metal až k tomu extrémnímu. Je to avantgardní, je to netypický, je to strašně zvláštní, furt se tam něco děje a mění. Ale máte dohromady zajímavý celek, kdy to album je vlastně příjemný na poslech, když je hodně komplikovaný. A Forgotten Silence na té desce zase třeba trošku přitvrdili oproti minulému albu, ale je to prostě strašně dobře poslouchatelná muzika, i když samozřejmě jsou to dlouhé songy, takže to nejsou žádné hitovky do rádia, nicméně dobře se to poslouchá a já jsem s tím byl strašně spokojený. Pokud budete chtít vědět větší podrobnosti o tom albu, tak já jsem samozřejmě o něm napsal psanou recenzi, kterou dám do popisku. Nemá moc cenu to tady více okecávat. Každopádně páté místo stále zaslouženě. Zajímavá progresivně metalová nahrávka. Doporučuju. Na čtvrtém místě tam se jdeme trošku do jiného stylu. Asi jste už zvyklí, že já vždycky v těch svých top 3, top 5 albech za ty dva měsíce. Většinou to vždycky není jeden žánr, ale než několik. Tak na čtvrtém místě máme Ad Infinitum. A to je vlastně švýcarská symfonická metalová kapela. V čele s velice zajímavou exotickou zpěvačkou Melissa Bonny. Melissa Bonny je poměrně posledních, já nevím, 3 roky strašně populární, protože hostuje třeba u Camelot. Můžete ji znát z Ridge of Light a z dalších projektů. Je jich prostě všude plno. No a Ad Infinitum vlastně poslední 3 roky věnovala albový trilogii a novinka je teda logicky, když říkám 3 roky, tak je to završení té trilogie. Je to tady Chapter 3 Downfall a mně se Ad Infinitum líbí strašně to, že oni opravdu kombinujou popík a metal. Někomu to může být, tomu to může připadat strašně blbý, že vlastně jo, metal by měl být takový hrubý a takový jako proti tomu mainstreamu. Nicméně tady Ad Infinitum hodně rádi používají ty popový melodie, spojují to s tím metalem dohromady. Jsou tu symfonické prvky, proto jsem říkal symfonický metal. Ale a ten Infinitum se třeba liší tím, že hodně rádi pracují s moderníma prvkama, jako třeba džentové kytary. A dost dobře použitý, že i instrumentálně ty Ad Infinitum, ačkoliv je to zdánlivě
hodně přímočará muzika, tak když to budete čím dál víc poslouchat, tak zjistíte, že vlastně třeba co se týče fakt těch kytar, tak je to hodně promakaný. Melissa Bonny zpívá krásně čistě, opravdu je to takový ten popový zpěv, jak je dneska moderní uspěvaček, ale umí i dobře zagraulovat, takže ten její projev je poměrně pestrý. Čtvrtý místo, protože to album je prostě zábavný, jsou na něm dobrý hity, je to taková příjemná muzika, energická, takže pokud vás tam neuráží slovo pop a metal v jedním větě, tak doporučuji určitě Ad Infinitum. Ono celkově, kdybych měl zhodnotit tu trilogii, tak první deska fantastická, bylo to velký překvapení. Druhý album je asi z té trilogie nejslabší, protože mě prostě už tak nechytlo, ale je to možná sobě klinovnit. Ale tady ta trojka, to vyvrcholení té trilogie mě zase docela dost dostalo. Jdeme na třetí místo. Na třetím místě se trošku vracíme do progresivních vod, ale také do postmetalových. Na třetím místě jsou pro mě totiž The Ocean a jejich album Holocene. Tohle je nesmírně zajímavá kapela, jedna z nejoriginálnějších vůbec v tom rockovém a metalovém žánru v současnosti. The Ocean se úplně totálně liší. Dobře, základ je postmetalový, kdo má rád Neurosis, Cult of Luna a podobné bandy, tak tam něco z toho určitě uslyšej. Ale The Ocean nabízejí daleko víc, mají ten opravdu svůj osobitý styl. A už skoro od začátku kariéry vlastně v jejich hudbě textově to je o různých obdobích vlastně existence země. Měli vlastně už na jejich diskách jste se podívali na začátek, na vznik planety Země, přes prvohory, druhohory, přes období dinosaurů až do třetího hor. A tentokrát teda jsme v těm holocénu, tedy ve čtvrtohorách. Takže je to strašně zajímavý i po té textové stránce. A kdo má chuť, tak se opravdu v té jejich tvorbě může hodně rochnit a musí užít i po téhle stránce. Hudebně to je prostě fantastický. Pokud The Ocean znáte, tak jenom řeknu, že třeba oproti minulým dvou deskám je to zase trošku směr někam lehce jinam. To album je podle mého názoru o něco melodičtější a je takový jako rozdělený na dvě části, nebo respektive začíná od řekněme nejjemnější skladby a postupně jako roste, dramaturgicky se rozvíjí a je čím dál tvrdší, až jako samozřejmě zase v té druhé polovině uslyšíte takový ty typický tvrdý postmetalový riffy. Zpěvák jako taky potom se samozřejmě zařve, ale tentokrát na plice je daleko víc toho čistého zpěvu. The Ocean vlastně mě snad nikdy pořádně nesklamali, vždycky to byly při nejmenším aspoň hodně nadprůměrné desky, ale teď mají tak 4 alba za sebou totální pecky a já si doporučuji vám tu jejich tvorbu naposlouchat. Samozřejmě ty nejstarší alba jsou nejtvrdší, ale zase řekněme posledních 15 let to jsou takový jako opravdu hudební monumenty, ojedinělý, nic takového prostě jiného není. Skvělá muzika. A když o tom mluvím takhle úžasně, tak sakra, kdo mohl být ještě vej, že jo? No na druhém místě je pro mě extrémně metalová událost tohohle roku. Cattle Decapitation a její deska Terracite. Já jsem doposud Cattle Decapitation příliš neposlouchal. To kapela, která sice už hodně dlouho let hraje a hodně dlouho let je populární, aspoň v tom extrémně metalovém ranku. Začínali v podstatě nějakým grindcorem, až se postupně popracovali brutálnímu death metalu a v tom pokračují dál, je to hodně technicky náročná hudba, ale novinka mě totálně odstřelila někam do vesmíru. Minulý album vzbudilo velký poprask v tom extrémním metalu, najednou ty Cattle Decapitation vystoupili, teď to hodně sezerou, jakoby do toho metalového mainstreamu, do toho, nebo do toho extrémně metalového mainstreamu.
No a novinka si myslím, že je věc historii ještě daleko vejš, protože ta deska je úplně fantastická. Najdete tu prostě to nejlepší z death metalu a mnohem víc. Cattle Decapitation prostě nabízejí ten to největší možný extrém, jako technicky, co se dá vůbec snad zahrát. Brutální riffy, ale brutální rytmika, furt se tam něco mění, náročný solíčka a zároveň je neuvěřitelný, jak do tohle z toho extrému dokážou propašovat hromadu melodií. Ale ne tak, aby se to zdálo nějak podbízivý. Ale jsou to i dokonce fakt jako hitovky, kdy opravdu jsou to skladby, které mám taky v paměti. Jeden z velkých žolíků téhle kapely je zpěvák. Travis Ryan je prostě úkaz, co on dovede s hlasem. Tady to vlastně nemáte jako běžnou death metalovou nahrávku, kde prostě jde ten growl, buď je to hodně kanál, nebo je to trošku vejš a tak. Tady opravdu ten Travis se s tím hlasem dělá, co chce, od největšího možného kanálu až po různý skřeky. Jsou to bestiální zvuky, ale funguje to neuvěřitelně dobře, je to strašně zábavný, že opravdu tady není šance, aby to bylo nějak monotónní. Je to jako opravdu neuvěřitelný, že extrémní metal dokáže být takhle variabilní a takhle zábavný. A do toho ještě zkouší různé varianty čistého zpěvu. No samozřejmě ta nahrávka je hodně vyprodukovaná v tom směru, že tam jde znát hodně práce ve studiu, vokály jsou hodně navrstvený a třeba v některých refrenech, které jsou melodický, tak tam slyšíte prostě, že spodek je growl, pak je vrstva, kde je to takový skřek, pak je další vrstva, kde je to jako jenom tak jako lehký čistý zpěv a pak takový zvláštní Travisův pazvuk, který, když jsem to si poprvé přišel, tak trošku jak parodie na čistý zpěv. Ale ono to vyfrále je strašně chytlavý a originální. No, nebudu to víc pitvat, každopádně Terracite je nesmírně silná deska. Cattle Decapitation zpívají o všem možným špatným na světě, o úpadku lidstva. Samozřejmě kapela je známá i tím, že jsou to zastánci veganství a toho zdravého životního stylu. A novinka je taková, samozřejmě která pokračuje v tom jejich lirickým konceptu o vlastně zkáze světa. A o tom, že vlastně tím největším škůdcem samozřejmě pro planetu, pro přírodu jsme samozřejmě my lidi. No, to jsem to zase vychválil. No a kdo je na prvním místě? Berte to, že to je opravdu subjektivní výběr. Asi kdybych měl to vybírat podle originálnosti nebo podle nějakého, co si myslím, že je největší asi pecka, tak bych fakt na tom prvním místě byl ty Cattle Decapitation a Rychlý na záda The Ocean. Ale prostě subjektivně, co já mám nejradši a co mě nejvíc bavilo, tak to byly nový Elven King. Ty mají venku vlastně druhý díl jejich konceptuálního příběhu Leader of the Runes. A ten druhý díl, druhý album se jmenuje Rapture. A Elven King prostě jsou moji favoriti, když jsem tady na to dělal recenzi. A takže pokud budete chtít, tak se na ní mrkněte. A vyskoval si tam podcast. Elven King mě prostě baví strašně moc. I když už jsem to říkal v té recenzi, to není jejich nejlepší album, tak přesto je to pro mě strašná pecka. A když jsem se podíval na statistiku, co jsem nejvíc poslouchal za ty dva měsíce, tak to byly právě oni. Takže proto první místo. Tu máme vlastně celou tu topku. Ale samozřejmě bude to další alba, ale já jenom jako prosím, opravdu jenom prosvištím. Po někoho je to směšný, já jsem na to psal textovou recenzi a samozřejmě se pod ní objevily i jako dost negativní názory, ale to je v pořádku. Prostě mně se líbí, vyšly japonský baby metal. To spojení J-popu a metalu, tak mě to prostě baví. Takže zase pokud vás to neuráží, tak to zkuste. Ta novinka je podle mého názoru tak jako druhá nejlepší deska baby metal po debutu. Vyšel nový Necrocock a jeho Tafelmusik Das Hauptgericht. Ne, není to Němec, je to Čech, je to vlastně jeden z nejdůležitějších členů
Master Zamr. Nicméně Necrokokner je na solovkách black metal, ale takovou strašně zvláštní necrokokovskou muziku. Je to avantgarda, je to rock, je to trochu metal, ale na novince spíš ne. Trochu elektroniky. A je to hudba o jídle. To album je zasvěcené jídlu. Po dlouhých letech vyšly nový Dead Stars, takže gothic metal. A velice solidní nahrávka. Kdo tu kapelu má rád, tak si myslím, že nebude zklamaný. Po ještě víc letech snad, nebo možná stejně po nějakých 8 letech, tak vyšly nový Keep of Kalesen. A tenhle ten epický metal, já už neříkám moc black metal, protože s black metalem to sice má do společného, ale na ty Keep of Kalesen jsou trošku někde jinde. Je to hodně rychlý, samý blast beaty, takový ten krákoravý blackový zpěv, ale trošku čistý. Ale je to všechno dělání na to takovou tu bombastickou atmosféru, proto říkám epický metal. Je to nahrávka lepší než minulé, před těmi 8 lety, ale nedosahuje to kvalit těch desek, jako byla třeba Armáda nebo Dragon Iconography, ale není to špatný. Co je, co opak bylo skvělý, ale nedostal jsem do té pětky, tak byly Obliviscaris. A o tom albu jsem mluvil při tom minulým rock metalovým výběru. Potvrdili, že to je fakt dobrá kapelka, progresivní death metal. A taky doporučuji. Mě potěšilo EPčko od Ishana. Směs prog rocku, prog metalu, blacku, popíku. Tři skladby, ale udělali fakt strašnou radost, takže Ishana, pecka. Mimo metal třeba ještě tak mě strašně bavila Kitty Melua, ta jazzová zpěvačka, jako Kitty trošku s bluesem a popíkem, tak vydala disku La Fin Money. Tak to jenom mimo ten rock a metal, tak to mě hodně baví. No a samozřejmě za tyhle dva měsíce, kdo vydal nejznámější a největší desku, no Metallica, že jo. 72 Seasons. A jak jsem říkal, Metallica není úplně kapela, kterou bych úplně do mrtě poslouchal, nicméně novinku jsem si samozřejmě dal a nesklamala mě. Musím říct, že já teda jako nebavila mě jako celá, ale jsou na něm skladby, které jsou podle mého názoru fakt kvalitní, fakt povedený. A pak jsou skladby, které teda spíš já přeskakuju, ale jo, není to vůbec špatný a myslím si, že to je hodně solidní metálek a Metallica je prostě svá a vlastně oni mají prostě ten svůj ksicht a vždycky je poznáte, no. To je taky známka velký kapely. To bylo takový jako interpreti, na který jsem chtěl upozornit. Já se tady do panelu hodím, abyste to viděli písemně a mohli jste se třeba to více zapamatovat a mrknout na to potom. Teď bude jo, červenec, bude zase vycházet nový albáče. A já samozřejmě jsem nestihl úplně všechno, co jsem chtěl i třeba z května. Já jsem si tady napsal nějaké věci, na které se ještě těším, třeba nový album Ukrajinský Ignej, nebo Ruský Arkony. Vyšly Legion of the Damned. Sorry za výslovnost. Tato trash death metalová úderka z Holandska, tak vždycky si ji dosti rád poslechnu. Je to hodně energická, fajn muzika. Určitě jednou z událostí, tak se po dlouhých letech jsou venku s novým albem Avenged Sevenfold. Vyjdou nový Gloryhammer z roku Rival Sons. Já osobně se ale strašně těším na Scar Symmetry. To je melodický death metal, jo. Byl takový strašně zvláštní sci-fi tématika, kombinace jako tvrdýho svěžního death metalu s úplně naopak popovýma refrénama. Tak na to jsem strašně zvedavý, jestli se to povede. No a vyjdou maďarští Taika ta Falk, takže další dávka avantgardního metalu. Z ukázek je znát, že je kapela, tento rok kapela, to je to projekt vlastně jednoho člověka, takže tentokrát zase je to o něco více metalový, tak na to se moc a moc těším.
možná to určitě recenzi uvidíme. To je asi tak všechno, co jsem vlastně chtěl zmínit. Ono by se dalo kysat dál a dál, ale zase to nechci úplně natahovat to video. Já doufám, že něco z toho, co jsem to zmínil, že si třeba vyberete, že to aspoň zkusíte. Budu rád, když mi třeba napíšete názor na tu moji top 5, jestli byste s ní souhlasili, nebo jestli vás zaujalo naopak něco jiného. Třeba napište svoji top 5 za tyhle ty 2 měsíce. A nebo na co se prostě jednoduše těšíte, co vás láká. A zase u rock metalových novinek zase za 2 měsíce na viděnou.